Dobrý večer. Dnešním hostem studia Beta je docent Radim Valenčík, který je na dovolené a byl tak laskavý, že si pro nás udělal čas, takže vysílá po Skypeu z veřejné místnosti, takže kdyby tam byly nějaké zvuky, tak se tak to omluvte. Tak přeji dobrý večer, Radim Valenčínku. Dobrý večer všem posluchačům. Tak v první řadě by mě zajímal váš názor, pane docente, na dění ve Spojených státech, protože jsme se o tom ještě nebavili, a to v souvislosti s tím šílenstvím, protože ty BLM, Black Lives Matter, už vyšly s tím, že chtějí v podstatě tři věci. Chtějí majetky bílých, chtějí odškodnění všech černých za otroctví a hlavně se nechala slyšet jedna tato jejich představitelka, že jejich cílem je zničit bílou rasu ve Spojených státech. Tak jak to vidíte tohleto ve světle těch prohlášeních minulého týdne vy? Podle mě to má několik rovin, které se potom vzájemně propojují. To už tak bývá, že když někdo něco spustí, tak to má i vedlejší účinky a někdy i kamínek strhne lavinu a podobně. To první čtení by mohlo být takové, že ty oranžovo-jasminové revoluce a Majdany se vracejí z míst jejich iniciátora do země jejího původu. To by bylo možné a první čtení. Za druhé, je to projev už dlouhodobě eskalující, dříve hybridní a teďka už v některých městech několik jenom hybridní občanské války, která v současné době ve Spojených státech nebo v současné době už delší dobu jde po linii legitimně zvolená prezidentská administrativa versus Deep State, tedy řekl bych přesněji ta jeho současná nejperverznější forma historicky, to znamená to, jak já to nazývám, jádro současné globální moci. A ten střed už je, protože Trump se nenechal zotročit jako jeho předchůdce i předchůdce, tak to dospělo až k pouličním bojům, kdy se ozbrojí skupiny osob a útočí i na policii. Čili zhruba tyto dvě roviny jsou nejdůležitější. Jednak k tomu, aby to, co napáchá to jádro současné globální moci a ta krize, ve které se nachází, tak aby bylo přikryto jinými událostmi ve světě. To jsou všechny ty revoluce, které začaly, jestli se nepletu, tak v Tunisu neúspěšně poměrně, pokračovali v Egyptě, úspěšně potom proběhly v dalších zemích, tak dneska a na evropském kontinentu končili na Ukrajině, tak dneska se přesunuli do Spojených států a současně ve Spojených států přerostla ta hybridní občanská válka mezi administrativou a deep statem až do současné podoby. No, v podstatě to je na první pohled vidět, podle informací, které z těch Spojených států máme, že v těch státech a městech, kde jsou republikánští guvernéři a republikánští starostové, tak tam se udržel pořádek, tam se nerabuje, tam se tím policie velice rychle jako vypořádala, ale tam, kde jsou ti demokrati, to znamená ti hlásná trouba toho Deep State a Clintonův a podobně, tak tam tomu dávají volný průběh. Jak vidíte, pane docente, ten rozdíl, protože mezi těmi jednotlivými státy a městy podle té příslušnosti k těm dvou hlavním politickým stranám? No tak samozřejmě je to vztah severu a jihu a potom západu a východu. Hlavně tedy je to tam, nebo dokonce by se dalo říct, že to jde i po linii zemí bývalé konfederace, čili ty černošské nepokoje jsou největší tam, kde byly kdysi státy konfederace, to znamená zejména i jižanské státy a ty severnější státy, tak se hlásí spíš k demokratům. Tam spoustě Američanů a dokonce ani těm na vysokých školách prostě nedošlo, že to je ještě hlubší problém. To rozdělení na republikány a demokraty vždycky prezentovalo určitou polaritu mezi
těmi spíše levicovějšími ve smyslu nějaké sociální spravedlnosti, nějaké sociální politiky a podobně, a republikáni vždycky byli spíše liberálně konzervativní, to znamená individuální svobody, pozitivní význam majetkové nerovnosti jako konkurence, jako hybatel společnosti a co nejmenší sociální ochrana, která jakoby brzdí vývoj té společnosti. Takhle to bylo tradičně strašně dlouho, ale tím, že ta levice ztratila v současné době schopnost reflektovat historickou realitu, čili to, co se děje a hlavně jaké změny jsou nutné pro cestu vpřed, tak jak já říkám, ideově se vyprázdnila, tak se dostala plně do zajetí toho, že je ovládána právě tím deep state, neboli tím jádrem současné globální moci, a tancuje, jak se píská. Hraje naprosto nebezpečnou a sebevražednou roli v dějinách. Jak byste si vysvětloval, že nejvíc v podstatě, a to i bílí studenti, jsou příznivci toho chaosu, právě univerzity, to jsou univerzity, já jsem vždycky považoval za takové ostrůvky svobody, demokracie, volnosti a hlavně moudrosti a chytrosti. No a tady vidíme, že na univerzitách jsou ty největší radikalisti, kteří v podstatě v podání těch bílých profesorů tak páchají, jak já to vidím, úplně harakiri. Já bych to zase tak nepaušalizoval. Zase je rozdílná situace na technických univerzitách a na humanitních například. Čili tam, kde musí studenti si sami nastavit zrcadlo, aby vystudovali, prostě musí umět matematiku, musí umět přemýšlet, musí umět logicky uvažovat, tak tam je situace zcela jiná, než tam, kde se za vrchol vědy považují genderové studie a podobné věci, které jsou spojeny s měkkými poznatky, které jsou spojeny s tím, jak si to každý vysvětluje, kde je to vlastně místo nějakého systematického myšlení naprosto takové fluidní, tekuté, volné znalosti, kde se klade důraz na prezentační schopnosti a podobně, a ta výuka tam ztratila, ta se hodně propadla, že jo, ta kvalita té výuky se tam ztratila, tam vznikají právě všechny tyhle ty myšlenky, čili jednak je to velmi diferencovaný vývoj v oblasti vysokého školství a do značné míry rozklad racionální kultury na vysokých školách, což se částečně přenáší i do třeba do evropských zemí, částečně k nám, ale třeba situace ve Francii nebo v Itálii je mnohem horší. Právě o tom jsem se chtěl bavit, že se to přináší i k nám tady, jo? Protože podívejme se teď, jaké jsou témata těch různých kandidátských prací. Teď takováto témata před takovými 20, 30, 40 lety by vůbec nebyla připuštěná, nikdo by to nedělal, a teďka máme tady strašlivá témata, takže ono se to přenáší i k nám, ne? No, já než se dostanu k těm tématům těch diplomových prací, tak já bych měl takovou obecnější připomínku, ale ještě předtím bych řekl, no jestliže chcete ovládnout globální dění, tak musíte ovládnout politiky. Politiky ovládnete tím, že spustíte mechanismy, které umožňují, aby ten, kdo chce dělat politickou kariéru, tak byl vydíratelný a nikdo jiný se tam nedostal. K tomu došlo. Tvrdím si říct, že drtivá většina euroreprezentace tak jsou manipulovaný a zejména vydíratelný tím, že na ně něco mají. Příklad třeba toho, kdy se může dostat člověk, který by se vymknul takovémuto způsobu kontroly moci, to byl kandidát na francouzského prezidenta, tak se použila nejbrutálnější diskreditační aféra, po které musel odstoupit, a ukázalo se, že to bylo prostě zkonstruováno, vymyšleno, ale všechna média unisono hlásala, že prostě takový člověk nemůže být prezidentem. A to je druhé, jo? Čili moc kontrolujeme tím, že dosazujeme vydíratelné politiky, média kontrolujeme prostřednictvím peněz, které dostí ve Fedu, že jo? A teď hrozili jako oponenti
představitelé racionální kultury, což je věda, univerzity, studenti a podobně. No a bohužel já to sleduji z pozice člověka, který pracuje v oblasti vědy, a tam ten rozklad probíhá systematicky. Já uvedu takový konkrétní příklad. Dneska se za výsledek teorie, který se započítá do hodnocení pracovníka, tak se považuje jenom to, že napíše článek, ve kterém cituje z 5 článků vydaných v renomovaných databázích, ale nesmí říct v podstatě nic nového. A pak má šanci, že bude opublikován, musí to projít 2 oponenty, kteří údajně neznají, kdo ten článek napsal, ale on hlavně nezná a hlavně nemůže ani proti tomu žádným způsobem protestovat, co napíšou. Někdy vám můžu říct, že tam opravdu píšou naprosté pitomosti v těch posudcích, jo? Ale není tam žádný dovolání. Takže tím se ta věda podlomí ve svých základech. Například status vědeckých konferencí, sympozí a podobně dneska nemá žádnou roli. Vy můžete přijet na super prestižní konferenci, vystoupit tam s nejlepším referátem, sklidit potlesk a nic z toho není, protože se stejně nedostanete do těch časopisů, což vám potom v každém hodnocení spočítají, že se tam nedostanete. Takže ten institucionální systém je té naší civilizace, té, já se pořád také identifikuju s tou kulturou, která vzešla z Řecka, z křesťanství a z novověku, z reflexe celých těchto dějin. Ale tato kultura je dneska nesmírně podlomená ve svých základech, ta racionální kultura. A já vidím jediné řešení v tom, že se musí obnovit zdola. Prostě lidé si musí začít vážit racionálního myšlení a opřít se o něj. Jiná cesta dopředu nevede. Ale ono to je velice složité právě proto, že většina těch lidí poslouchá mainstream, poslouchá tu státní televizi, a to nejenom v České republice, ale vůbec v Evropě i v těch Spojených státech. A oni se nedostanou k těm informacím, aby jim byly podány z druhé strany, tak, aby ho mohli ten pohled na ten problém, na ten svět analyzovat. Oni jsou jednostranně masírováni a je to úmyslné. Já se zeptám, pane docente, za vším tímhletím stojí ta globální moc. Ona chce, to je ta otázka, tu bílou rasu zničit opravdu, tak jak si to přála ta jedna lesbická představitelka Black Lives Matter? No, já se k tomu dostanu a ještě nejdřív to, co jste říkal na začátku, že jsou lidé manipulováni televizí. Já myslím, že ne, že právě u nás v tom středounijním prostoru, tady vždycky, ještě za Rakouska, Uherska existovaly hospody, které byly vždycky takovým zdrojem výměny informací. To byl dnešní Facebook, jo? A proto v každé hospodě musel být nějaký ten Brečnajder, který donášel. Tak, takovej měli strach, ale tam ta hospodská kultura, té výměny názoru těch dělnických hospod, jo, tak ta existovala a i velmi represivní aparát Rakouska, Uherska nestačil na to, aby se lidé nerozhodovali podle svého rozumu. Nebudu odmluvit za protektorátu, kdy se poslouchal Londýn, kdy se poslouchala i Moskva a kdy lidé byli poměrně dobře informovaní a zvykli si na to, že ten mediální mainstream slouží moci, která je proti ním. Trochu podobné to bylo i potom po únoru 48, kdy zase lidé čerpali přes ten hlas z Ameriky, přes tu svobodnou Evropu, aby si vytvořili relativně samostatný názor a aby nebyli snadno obětí té mainstreamové propagandy. A dneska je to podobně. Když ta televize ústí do lidí nesmyslí, ale výsledkem je co? Když se podíváme na volby, tak celá televize, nejenom politická sféra, ale celá televize a celý mediální mainstream jede po Babišovi a Babiš nakonec má 2x víc než druhá nejsilnější strana. Ale to je... Takže lidé jsou zvyklí čerpat z alternativních médií, proto se také vytvářejí ti elfové a strkají se do toho prachy a Jo Lourová se tím chlubí, že bude financovat udavače u nás a podobně. Stejně to nemá žádný efekt, stejně ten mainstream existuje a stejně je velmi účinný k tomu, aby si lidé utvářeli nebo alespoň dotvářeli svůj názor. Ano, na volbě prezidenta to bylo jasně vidět, že na první i druhé
že lidé nestratili, jako myslím, voliči, že nestratili půd sebezáchovy a zvolili to nejlepší, co mohli zvolit. Ovšem na druhou stranu podívejme se na výsledky voleb, protože většina, Babiš tady získává, jste správně řekně, dvojnásobek toho, co měla druhá strana v pořadí, a přitom ten člověk si v podstatě z nás dělá legraci, protože on něco jiného říká, něco jiného v Evropské unii dělá a jinak hlasují ty jeho poslanci. Vždyť ti jeho poslanci jako jeden muž a jedna žena v Evropském parlamentu zvedají ruce pro všechny protičeská opatření. A to ti lidé nevidí právě. No, ale to také vidí. Ale zase, když chceme, já říkám takhle, pokud někdo chce získat hlasy od Babiše ve prospěch svůj, tak to nemůže dělat takovým jednoduchým způsobem. Lidé jsou si vědomi toho, jak já jsem řekl, tak já jsem nazval celou tu politickou kariéru Babiše Babišovou jízdou na tygru. On v určitou chvíli nechtěl platit obrovský korupční poplatky vládnoucí tehdy ODS moci, Dalíkovi a spol, a rozhodl se, že půjde do politiky sám. No a tím začala ta jízda na tygru, protože on je v tlaku, že když se neopře o lidi, tak ho smetou, a když bude až orbánovsky vystupovat, tak ho taky smetou. On se mezi tím snaží nějak lavírovat. A části veřejnosti je to srozumitelné, a proto má jejich podporu, a teď jde o to jenom, jak umí uměla lavírovat. Jo? A to, že europoslanci jsou mimo kontrolu, to on stejně s nima nemůže nic moc udělat. A že udělá občas pitomost, že navrhne, aby Jourová byla prezidentkou, tak to je samozřejmě, tomu se bere zase nějaký body. Ale na ta druhá strana, když vezmu třeba tu opozici, která nepodporuje Babiše a nepřidává se k té demo opozici, jo? Čili to je vlastně ta SPD, a vlastně dneska je to jediná, protože komunisti Babiše podporují, ano, a ano. Piráti zase podporují demo opozici, ano, takže vlastně tam je jediná ta SPD. No tak podle mě zase dělá v detaile chybu, protože já uvedu konkrétní příklad, i když se to netýká přímo toho tématu, o kterém hovoříme. Všichni víme, že Evropská unie je v krizi, že ta krize asi bude neřešitelná v rámci stávajících institucí, že tam dojde k hlubokému přerozdělení moci. V této chvíli ze sebe dělat target a utíkat z toho boje o následnictví, jo? Já tvrdím, že to, co se bude odehrávat, bude velmi podobné tomu boji o investituru na přelomu 11. a 12. století. Tak je nesmysl z mnoha důvodů. Jednak to vypadá zbabila, jednak boj o nástupnictví, následnictví se prostě z toho se neutíká. Navíc ještě ze sebe dělat cíl. Teďka je potřeba hlásat, a po včerejším úspěchu Dudy k tomu máme i určitou větší oporu. Teď je potřeba hlásit, že na tahu je středou nyní prostor, ten je potřeba emancipovat s využitím historických tradicí, třeba i toho Rakousko-Uherska, respektive Rakouska, čili vtáhnout do toho Rakousko a prostě odmítnout tu nesmyslnou hru, že lídrem Evropy je Francie s Německem, protože to už dávno není pravda. Německo dneska už diskriminuje ostatní státy, Francie ve velkých problémech, a jít sebe jenom je cestou říkat, že prostě ten evropský prostor je potřeba sjednotit, možná je ho potřeba sjednotit ještě ve větších rámcích než dnes, že ten institucionální rámec Evropské unie selhal, ale to neznamená, že prostě utéct z toho boje o nástupnictví, že to je rozumné, jo. A tady to, že třeba to SPD se k tomuto takto neúplně jednoznačně vyjádří, mu potom bere body, protože zase spousta obyvatel nechce být to, že tak vylezeme z Evropské unie a všechno odskáčeme. To není rozumná politika. Ale ona to je jediná politika v současné době, aspoň tak to vidím já, která by měla nebo mohla zachránit suverenitu a
svébytnost České republiky, protože vidíme to vedle na sousedním Německu, tam už, ale nejenom v Německu, vidíme to i v Itálii, ale v Rakousku taky už, ve Francii, tam v podstatě nemluvím o severských státech, protože Švédsko to už je totálně pod vlivem islámu. Takže tyto země v podstatě už tomu islámu ustupují naprosto ve všem, včetně dodržování zákona. Tam, když spáchá původní obyvatel těch zemí nějaký trestný čin, tak to odnese s plnou parádou, ale spáchali to migrant anebo azylant, no tak většinou se to nevyšetří, anebo se to vyšetří tak, že dostane mírňoučký trest. Vidíme to třeba na tom případu toho Afričana, co se znásilnil u těch litoměřistů holku, který dostal 2 roky, bylo to i s loupeží, a ještě se odvolal. A na druhou stranu bezdomovec, který si ukradl v době koronavirové krize 5 baget, tak dostal 1,5 roku. A další bezdomovec, který ukradl nějaký čokolády, tak dostal 2 roky taky. A to je přeci rozdíl, ukrást 5 baget a dostat 1,5 roku a znásilnit a zranit a okrást 15-letou nezletilou holku a dostat 2 roky. Tady vidíme to nebezpečí, které hrozí těm státům vevnitř Evropské unie. Ano, já souhlasím, ale tady právě nastupuje ta tisíciletá zkušenost toho eurounijního prostoru s vlivem mnohem méně agresivního islámu. On byl vojensky agresivní, ale pokud se týká dodržování norem, tak byl nebyl tak fanatický, jako jsou dneska někteří, kteří nám sem posílají jako šojdrové děti a podobně. Tak ten náš region má tu tisíciletou zkušenost eurounijní. Tak právě proto to je faktor ke sjednocení. A tvrdím, že první krok musí být emancipace tohoto prostoru a boj o nástupnictví, boj o to, kdo ty instituce, které se diskreditovaly, tak jak budou nahrazeny. A to si myslím, že je reálné. Pokud se týká toho dvojího přístupu práva, tak to teďka řeknu jako s nadsázkou, jako bonmot. No tak když to udělá ten, kdo se hlásí k islámu a udělá, tak já bych ho soudil teda podle toho práva šária, když tak potom touží. Jo? Jistě, ale tam podle toho práva šaria... No tak mu sekneme ruku, no tak co se dá dělat, no? Ale podle práva šaria znásilnění káfirky není trestným činem. Naopak. No, ale tady je u nás, tak se to bere jako normální znásilnění a jak dokáže, že není káfirka? Podle práva šaria, když si to tam přečtu, tak tam káfir nemá žádné právo, on ho má dokonce muslim, má káfira nevěřícího právo beztrestně zabít. A ženy u něch nemají žádnou tu, takže kdyby se soudil ten muslim podle šarí a proto oni to tolik chtějí, no tak by byl beztrestný. No, já vím, no, ale v některých případech by to úplně bylo. Tak ještě ta otázka, když se vrátíme k těm požadavkům, já si myslím, že tady se na kartu toho černošského obyvatelstva jenom hraje, že to není vážně míněná hra. Přece všichni vědí, že k tomu, kdyby došlo, tak dojde k obrovskému ekonomickému propadu a vlastně k zániku Spojených států, kdyby došlo k naplnění jejich požadavku. To vidí každý rozumný člověk. Ale hraje se na tohle a hraje se zvlášť výostřeně, protože také před prezidentskými volbami a tam je ještě jedna důležitá věc, kterou jsem nezmínil, že Biden je nejslabší kandidát, jakého kdy demokrati v historii měli, nebo jakého kdy vůbec měla Amerika. Jo? To je nejslabší kandidát po všech stránkách z hlediska svého duševního stavu a schopností a z hlediska toho, co se na něho doložitelně ví, na rozdíl od Trumpa. Tak ono, on už je na tom opravdu tak, že chvíleme mi připadá jako dementní, protože jsem to viděl na jedné jeho tiskové konferenci, kdy byl úplně naprosto mimo. Ale zeptám se, pane docente, a není to přesně to, co oni chtějí? Mít tam takovýhleho naprosto neschopného idiota, který mu když řeknou... No ale právě proto potřebují překryt efekt
té racionální složky kampaně, kdy racionální volič bude porovnávat charaktery, inteligenci a tak dále těch dvou kandidátů, tak potřebují něčím překryt. A když nic dosavadního nevyšlo, tak to ženou do extrému. A teď se ukáže, a rozhodující bude, zda ten běžný Američan bude ochoten zbránit svůj majetek s podporou administrativy stávající, protože ta stojí na jeho straně, anebo zda se nechá zblbnout, převálcovat a vyklidí pozice a odsoudí Spojené státy k sebevraždě. No, tak uvidíme. Já Spojeným státům přeju to nejlepší. Bylo to právě vidět nejlépe, jak to dopadá, když se tomuhle elementu dá prostor v Jihoafrické republice, která se z nejbohatší jihoafrické nebo africké země, tak se propadla na zemi, kde je nejméně bezpečí a Johannesburg je nejnebezpečnějším městem vůbec na světě. A tam dokonce jejich parlament odhlasoval beztrestné zabírání těch farem, těch bílých bůrů, kteří tam žijou. A dokonce tam jsou případy, že tam by došlo k vraždám těch bílých bez jakýhokoliv trestu, protože to je tam povolené. A tohle to by čekalo ale v případě prohry Donalda Trumpa a by to čekalo Spojené státy. Nemyslíte? Taková no, situace. Je to skoro jisté. Přitom ty podmínky byly úplně odlišné. Já se divím tomu, že k tomu ve Spojených státech došlo a následně by to odneslo i hispánské obyvatelstvo, což Hispánci dneska vědí a dneska Hispánci jsou většinou na straně Trumpa. Je absurdní zvýrazňovat jenom roli černých obyvatel Spojených států, když jsou tam taky Indiáni, o kterých se nemluví, že jo, kteří vlastně byli nejvíce, to byla problém genocida Indiánů, že jo, ti to odnesli jako etnikum nejvíce. No, pokud se týká Jihoafrické republiky, tak jeden můj kamarád dlouholetý, teďka žije v Anglii, tak prožil v Jihoafrické republice asi 20 let a říkal, to je země, kterou jsem měl nejvíc rád. A on tam měl normálně důchodové pojištění, vlastně základní důchod by měl dostávat z Jihoafrické republiky a oni řekli, ne, to by sem musel přejít, ale když sem přijedeš, tak sem radši nejezdí, protože musí, jo? Ano. Takže musel jít do Anglie a nemá ani korunu z těch peněz, které tam naspořil, takže samozřejmě to není dobrý případ. Navíc Jihoafrická republika má, já to sleduji, už někdo tomu nevěří samozřejmě, že vůbec nějaký koronavirus existuje, ale fakt je, že Jihoafrická republika má přírůstky kolem 12-13 tisíc denně, což na počet obyvatelstva je na tom hůř než Spojené státy nebo Brazílie. A tam to decimuje lidi, tam to rozložilo zdravotnictví dneska, takže ať jede někdo taky do Jihoafrické republiky a podívá se, jestli je to všechno jenom vymyšlené. Právě tam si vládnou tyhle ty černí sami. Takže tam by se měli jít podívat. Další věc, kterou ty se zmínil, koronavirus. Já se osobně domnívám, a protože jsem tady hovořil o tom s paní doktorkou Pekovou, kterou považuji za největšího odborníka přes tyhle ty viry, zabývá se s tím celý život a je docela známá ve světě, nejenom u nás, ale ve světě a uznávaná, tak já bych se nedomníval, že to bylo vymyšlené, já se jenom domnívám, že ty opatření byly až příliš hysterické a že byly přijímány zákony, které by přijímány být nemusely. Například ty nesmyslné desetitisícové pokuty, které mimochodem Hamáček nikdy neodvolal. Já jsem to nikdy nečetl. Jo, to znamená, že oni využili toho koronaviru a nejenom u nás, ale vůbec na celém světě, jenom k tomu, aby zvedli represe vůči svýmu vlastnímu obyvatelstvu. Nezdá se vám to tak? Ne, tak to, že cokoliv je zneužitelné, tak to je vždycky tak. Jo? Čili jestliže se setkáváme s něčím takovým, tak první reakce je, jak to využiju pro sebe, pro svoji moc, pro poškození druhého, pro získání pozice, pro získání finančních prostředků. S tím se musí počítat.
To, že do toho celého vstoupí média, to se také musí s tím počítat. Že se stane součástí té hry, třeba v Americe o prezidentské volby, ale o volby i v jiných zemích, o interpretaci toho, co se děje. Teď k tomu, co je tady v této době, nebo na tomto případu zajímavé. On od počátku byl nestandardní. Jo, my máme zkušenosti dokonce s tím téměř hodným předchůdcem toho koronaviru, s tím SARS-CoV, jo, tady tenhle má přídavek 2, který se choval na začátku úplně stejně a úplně jinak. Já si myslím, že tam bylo hlavní, že se vůbec nevědělo, jak on se bude chovat. My jsme měli to štěstí, že jsme v té první fázi byli, někdo by řekl, až příliš opatrná, ale není to pravda. Nevědělo se, které způsoby šíření jsou nejsložitější a podobně. A já si myslím, že z hlediska předběžné opatrnosti jsme jednali mnohem lépe, než třeba jednáme teďka. Podle mě se ukazuje, možná se ukáže, že nemám pravdu, ale já tvrdím, že nebezpečná není nákaza koronavirem, no, ale že nebezpečná nákaza je kombinací koronaviru, že on se chová agresivně tam, kde mezi sebou soupeří takové ty drobně odchylné mutace a tam on se rozdivočí a způsobuje ty, jednak se rychle šíří a způsobuje ty nejhorší dopady. Karviná, proč je karviná nebezpečná? Protože tam je výměna mezi horníky, z toho je střaby zdroj a podobně a tam přišlo spoustu horníků z Anglie už nakažených v té době, kdy se ten virus rozšířil do Anglie a tam zdivočil. A oni ho sem přivedli. Já jsem přesvědčen, že ještě v době, když už byla tvrdá karanténní opatření, že se vozili horníci na prací ještě z těch okolních měst, to je Střaby zdroj, já to tam znám, až po Rybníky jsem to skoro prochodil pěšky. A tam, kde ten virus se takhle převeze, tak tam zdivočí a je to velký průšvih. A to my, ani dneska to nemáme ještě přesně zmapované. Teďka si některé země sami svážejí přes turistický ruch k sobě z různých částí toho, z evropského kontinentu nebo i z širší oblasti, tu svoji klientelu a to zase bude mít velmi nepříznivé důsledky. Já se domnívám, že my jsme ještě nepochopili logiku chování toho viru, on se chová opravdu jinak. A obvinil někoho, že byl až příliš opatrný, to myslím si, že ne. Že se toho zneužívá, dejme tomu politicky, no to je zase složité. Ukazuje se, že třeba setkání pod širým nebem i velkého počtu lidí, kteří se nějakým způsobem pohybují, čili nějaká demonstrace v pohybu, tak nebezpečné zdaleka není tolik, jako jsou večírky v klubech třeba, jo, v tančírně a podobně. Tak to se všechno ale bude poznávat za pochodu, to dopředu nikdo neví, které ty formy styku mezi lidmi jsou nejnebezpečnější a kterými cestami se to, ten virus přenáší. Ano, oni se teďka obávají právě, že se sem zanese ten virus jiného kmene právě díky tomu cestování třeba k moři. Já jsem dneska četl, teďka nevím, jestli v Chorvatsku nebo kde to prohlásili nebo někde takhle. V Chorvatsku je hodně zasažené tím koronavirem a někdo tam prohlásil, že se ten koronavirus šíří jako stepní požár. Tak neočekáváte, že po těch prázdninách to zase bude o mnoho a mnoho horší, než to bylo? No, to je zase složité. Tak já jsem teďka na Slovensku, Tatry mám na dohled, tak Slovensko třeba na tom poměrně velmi dobře a z jednoho důvodu, že má Tatry. Neboli to, co se přivezlo k nám z Dolomitů, tak tohle Slovensko nemělo ten problém, že jo. To Karvinsko jsou podle mě evidentně horníci, ta je ta cesta přes Británii a tam se setkala ta kolonie koronaviru, ty mutace, které šly touhle cestou s těma z Itálie. A to je vždycky nebezpečný. Ten virus, já to tvrdím, on má tendenci hájit svoji evolučně stabilní strategii, to je znamená chovat se k hostiteli šetrně. Jo, to je, on je hodně dokonalý a tohle určitě v sobě má.
A vlastně ty nebezpečné případy vypukají tam, kde on tuhle strategii poruší a vlastně ty všechny mutace potom se snaží přejít právě na tu strategii rychlého množení a nešetrného chování, aby se vzájemně vytlačovali z toho replikačního prostoru. Čili všimněte si, že třeba proč Vietnam, Bělorusko, Paraguay, to jsou ty země, které jsou vydávány za to, že to se tam rozbíhá velmi pomalu. No to je proto, že to jsou země s velmi malou migrační intenzitou globální. Jo? To oni tam, ta výměna těch osob skutečně není taková. Takže oni jsou schopni dlouhodobě držet poměrně nízká čísla. Tam, kde se to sveze, jak to bylo třeba v Rusku, když já nechápu, jak to mohl Putin dovolit, tam, kde se vrátí 250 tisíc repatriantů, kteří jsou spolu několik hodin, dokonce i dnu na letišti čekají na odlet, pak jsou spolu v letadle a pak to jdou oslavit do rodin, jo? Tak to je jasný, že to je jako když se hodí bomba na dům, že jo? To tam se to rozběhlo velmi nebezpečně, ukázalo se, že ten systém je dost funkční a že byl schopen poměrně velmi přísnými karanténními opatřeními postupně, jo? Ze začátku to oni také zlehčovali, tak dosáhnou toho, že jsou dneska mezi 6-7 tisíci celkem uznávaně certifikovaných nových případů. Takže já to vidím tak, že zaprvé jsme nepochopili dostatečně logiku fungování toho víru, že jsou rozhodující více nákazy a nenákaza jako jedním tím. Ta nic neudělá. On v tom organismu se vsákne a chová se slušně, ale tam, kde ty zdivočelí staví toho viru, ty excitovaní staví mezi sebou soupeři o tom, kdo ovládne ten replikační prostor, tak tam je to nebezpečné. Ano, ono to je všechno v podstatě takhle složité. Nicméně domníváte se, že přijde ta druhá velká vlna, nebo že nepřijde, že se to nějakým způsobem zase zvládne? Ale já bych neuvažoval o druhé vlně, když ještě jsme nevyřešili tu první. Já jsem k tomu napsal na svém blogu nějaký článek, kde jsem si vzpomněl na ten krásný obraz Ajvazovského, devátá vlna, že jo, to je jako šok, přímo jako fascinující obraz, kdy devátá vlna bývá ta zničující, že jo, tak nedej bože, aby se to dopracovalo až tam, ale my se momentálně vypořádáváme s tou první vlnou víru, protože všechny ty lokální centra, které vznikly od evropského Bergama přes potom Londýn, respektive Británii a podobně, tak byly zmapovatelné a souvisely mimo jiné s migrací pracovních sil. Jo? Ta Itálie je evidentně důsledek prostě využívání a do značné míry i nelegálního pracovníku z Číny. Odkud se to potom přeneslo přes tu zimní turistiku k nám, přes to lyžařství. A druhá vlna byla potom Británie a přes horníky. Takže všechno to je přenos těch zdivočelých stavů z dobře známých center a tam, kde se zejména potkávají, tak tam je vždycky možné tušit, že tam vypukne další velký problém. Tak půjdeme z koronaviru na další věc, na další problém. Tady je známo, že Evropská komise platí Erdoganovi do Turecka výpalné za to, aby nepustil sem moc těch uprchlíků. My víme, že on to stejně dělá, ale teď navýšili tu platbu o 500 miliardy euro. To znamená, že jenom za rok 2020 dostane Erdogan na místo 9 miliard 9,5 miliardy euro jako výpalné a není vyloučeno, jak jsem četl, že Erdogan nebude požadovat další navýšení. Myslíte si, pane docente, že toto je správná cesta Evropské komise, když se všeobecně ví a policisté protiterorističtí to říkají po celém světě, že s vyděrači se nemůže vyjednávat, protože jejich požadavky neustále stupňují a stejně nakonec nic to, co měli mít zaplaceno, aby nedělali, tak udělají. No, já si myslím, že tam ta hra je složitější.
červem ty peníze. Jo? Tam je hlavně, kdybych to vzal z hlediska jenom těch migrantů, není pravda, že Evropa není schopna se uchránit před těmi migranty, který jdou po ať už vodní, anebo suché cestě do Evropy. Prostě Bulharsko je schopno zastavit ty migranty, kdyby mělo aspoň trochu podporu Evropské unie, je schopno je zastavit. A podobně další země, pakliže by to směřovalo jinudy. A pokud bychom dali podporu Řecku a tomu, aby chránilo své ostrovy, tak je to také schopno zastavit, a to za podstatně menší peníze. Tady se hraje prostě nějaká jiná hra. Tady je snaha patrně si vyřizovat účty s Řeckem za určité věci z dřívějška. Nezapomínejme, že Řecko bylo obsazováno taky Německem ve své době, že jo, ke konci druhé světové války, jakožto součást toho rozpadajícího se fašistického italského impéria. Tady se hraje hra právě o postavení Německa v Evropě, když to řeknu takhle. Proti vůli většiny Němců jsou o tom hluboce přesvědčen, a při slabosti Merkel, protože Merkel není schopna dneska téměř nic ovlivňovat. Tady bych to viděl spíš tady tohle, a samozřejmě tam se částečně tímto způsobem financuje i ta turecká aktivita ve vztahu k Libii, kde jsou velmi bohatá náleziště ropy. Určitě by Německo z toho něco chtělo mít, a Turecko teďka potřebuje peníze na to, aby tam vytlačilo ty síly, které jsou samozřejmě proti turecké svým způsobem. No, čili berme tu hru o Evropskou unii komplexněji, teda o Turecko velmi komplexněji. Ono ještě jedna věc tam hraje roli, a to je, že zaprvé z pozice Německa, že Němci tam mají spoustu výrobních fabrik, protože to tam přenesli kvůli levnější pracovní síle, takže tam mají zájmy. Ale zeptám se na jinou otázku. Jak známo, Francie má své zájmy v Libii a spíš podporuje Haftára, kdežto Německo podporuje Turky, protože má úplně opačný postoj k té libijské naftě. Nečekáte tady, že by mohl vzniknout francouzsko-německý konflikt díky Libii a Turecku? Na to je Francie příliš slabá. Jo? Francie dneska nemá na to se postavit Německu ani tak, jak se a neúspěšně postavila ve druhé světové válce, a rozhodně současná Francie není de Gaulovskou Francií. A Macron není de Gaulle, jo? Takže samozřejmě Francie bude přištipkařit na problémech německé politiky, ale že bych spoléhal přímo na Francii, to by bylo ne desetkrát, ale stokrát najímnější, než na ní spoléhal Beneš. Dneska musíme spoléhat sami na sebe, respektive opravdu na přirozené spojenectví v rámci středounijního prostoru. To je, myslím, zásadní. Ale když už jste zmínil ten středounijní prostor a zmínili jsme tady, že v Polsku vyhrál konzervativní kandidát, prezident Duda, ale pane docente, jak v tom vidíte roli Slovenska teď? Máme tam Čaputovou, která je Sorošova kandidátka nebo Sorošova prezidentka, to je celkem jasné, ten ji udělal. Máme tam Maťoviče ve vládě a to jsou prounijní. Nebudou Slovensko házet do toho vidle, do té snahy vyhnout se té islamizaci Evropy? No, jednak, pokud se týká, já začnu tím Polskem. Problém Dudy je, že je reprezentantem politických sil, které jsou velmi protirusky. Nebude Evropa bezpečná, když nepřestane s tím, s tou protiruskou fobií a s protiruským šílenstvím. To prostě je pro Evropu nesmyslná, hloupá hra. My jsme se do ní zapletli úplně trapným způsobem. A
pokud bych viděl nějaký riziko, tak ani ne ve, v sorosovské uvozovkách slovenské reprezentaci, ale v protiruských postojích Polska. Já ho chápu, to Polsko, to je dlouhodobá, oni jsou blíž Rusku, když se pojádáte na polskou kuchyni a na polské zvyky, tak oni jsou blíž Rusku než my, no tak proto se nemají taky tak rádi, že jo. Byli vždycky více ohroženi než, ne, než my. Ale tam z hlediska toho jednotného postoje střelního prostoru vidím větší problém. Pokud se týká Slovenska, kde zrovna teďka sedím, tady koukám kolem mě pár Slováků, piju šariš, já se vrátím k tématu, ale jeden forek vám musím říct, jo. Nade mnou je taková rudá reklama na pivo šariš. Víte, co oni mají jako hlavní myšlenku na propagaci šariše? Ne. Já to přečtu, jo, mám já, to před očima. Já. S iskrou v srdci uháníš před partizán, jo? Já, ano. Jasný, ano. Šariš, jako to mě to pobavilo, to vyfotím zítra, dám to na blog. Chtěl jsem udělat dneska, nestihl jsem, protože to je opravdu jako, ano, jako ano. Legrace. Ale Slováci jsou, jednak ty vztahy jsou nádherný mezi náma. Mimo jiné i to, že Matovič řekl, že třeba prvně je potřeba zbourat hranice koronaviru mezi zeměním, který patří k sobě, to je přece dobrý, ne? Pokud se týká Čaputové, tak ona byla vyrobená, no tak to je takový makron, jo? No, to je takový slovenský makron. Ano, ona byla vyrobená. Téměř pohlavně, bych to tak vzal. On je hezký klub, on je hezká ženská docela tak. Ale ona je dost prázdná, samozřejmě, že ona, oni si nelze slibovat žádný zásadový postoj, to si nedalo slibovat ani od Kisky a přesto to Slovensko přežilo, že jo. Není to prostě Šuster byl můj východňárský favorit. Pokud se týká Matoviče, já si myslím, že mají všichni problémy, protože on původně nebyl určený právě tím Sorošem, nepřeceňovat zase Soroše. Soroš sám je jenom nastrčená figurka, to je bílej kuň, který umožnili nakrást peníze, a aby bylo zdůvodněný to, z jaký pozice, jakoby nezávislý. Ano, to víte, já sám. Jinak ano. To je bílej kůň Deep Stateu, jo? Tak Matovič byl vybrán vlastně až jako havarijní řešení, protože jim v průzkumech vyšlo, že že se ten mnohem víc udrží, že se udrží, a on je nevypočítatelná, neřízená střela. Já mám známí, kteří ho hodně nemají rádi, a já říkám zase, všimněte si, že zas on není tak manipulovatelný a že hledá tu svoji cestu a že v řadě věcí, no třeba to, jak rychle spustil ta ochrana opatření a neustoupil toho, i to, jak se hlásí k tomu československému principu, uvidíme. Nikdo ho nedokáže odhadnout, ani já, ale neberme zase Matoviče jako úplně jako jednoduchýho slouhu. Na druhou stranu, ta jeho strana je samozřejmě vnitřně velmi disperzní, taková úplně odlišná. To. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet tady. Na druhou stranu on řekl, že by Slovensko klidně udrželo, uživilo několik set tisíc těch, on říkal, uprchlíků. Jo, to je... Dobře, ale Slovensku to akutně zase tak nehrozí, no. Nicméně tady se jedná i o to, že nám chce Evropská unie, teda ty tam strašně řvou, že to tomu není vůbec rozumět. No, no budeme to, já nic neudělám. No. Já vím, budeme já to asi... Asi to budeme muset, pane docente, ukončit. V 8 hodin to asi budeme muset ukončit, protože my vám skoro nerozumíme, jak tam řvou. Je to moc slyšet, jo? No jo, je. Je. Takže... Já můžu odejít dál, ale potom zase nebudu mít signál. No právě, to je problém, no. Já jsem netušil, že to budou, že budou takhle hluční. No já tady takhle odejdu kousek dál někam. No aby to nevypadávalo. Ne, to já si myslím, že to nepomůže, protože to ty mikrofony to vemou. Ten mikrofon to veme. Ne, já tady můžu odejít semka. Za roh.
No, tak teď to vypadá lepší. Teď to vypadá lepší, ale tam vůbec nebylo kvůli tomu hluku slyšet, rozumět. Takže my jsme skončili u toho Matoviče, protože o něm opravdu nevíme. Já vím od lidí ze Slovenska, který mi píšou, že on byl takovej komik, který tam blbnul v té sněmovně. No a teďka zatím oni jsou na rozpacích a nevidí, co si o něm mají myslet. Takže uvidíme, jak to... No a to neví nikdo, naštěstí. No, to neví nikdo. No a co se týče Čaputovi, tak ta je jasná, ta dokonce prohlásila, jestli se nepletu, že by měli Slováci si brát i... No, teď to vypadává zase. Takže, pane docente, teď to vypadlo. No, teď nám to vypadlo. Jak šel dál, tak to vypadlo. Ne, to bude muset... To vypadává, ale... No, běžte tam zpátky, protože tady to vypadává. My to doděláme, pane docente, doděláme to do 8 hodiny a necháme si to povídání, až budete potom zpátky v Praze, kde to je rozumět slušně, dobře. Dobře, tak jo. Jo, protože no. to je opravdu, že to není skoro rozumět. Ale lidé jsou tady, poslouchají, tak možná, že to asi zkusíme teda, jestli se neuklidní, protože tady máme tady dost dotazů na to, no takže to dojedeme teda do konce, do těch 9, v 8 hodin si dáme 4 hodinku přestávku a potom to dojedeme na ty dotazy, protože se to snad uklidní. Tak teď se to trošku sklidnilo. Slyšíte mě dobře? Já slyším dobře. Já vás taky slyším dobře. Takže jdeme na poslední téma toho té první hodiny a tím tématem bylo, co říkáte na to, že pan Kalousek oznámil, Kalousek je takový maskot české politické scény, takže oznámil, že nepůjde příští rok do sněmovních voleb. No já si myslím, že hlavní důvod je, že už toho má dost. Jo, on patří mezi nejchytřejší představitele demo opozice, rozhodně ano, no, jo, ten jeho intelektuální potenciál je největší. A ani to nepomohlo, on se stal vlastně svým způsobem nejnenáviděnější figurou, tak já si myslím, že toho má dost a chce utéct do té dřív, než bude problém. Já jsem právě o tom hovořil v tom svém předešlém pořadu, že oni podle preferencí, a ty jsou cinknuté ty preference, že jo, ve prospěch, tak oni tam se pohybují na hraně 5% a on nechce být u toho, když se nedostane do sněmovny, tak ohlásil, že vůbec radši nebude kandidovat. Tím pádem jo, on... To je... No, on přitáhnul hodně voličů. Ale nemyslíte si, že on z politiky neodejde, on to prohlásil, že bude chtít kandidovat do Senátu, tam mu stačí 3000 hlasů a je tam. No, nejsou si jisté, jestli má šanci. Podívejte se, kolik dostal preferenci. Kdyby kandidoval... Ne, to já všechno vím. Já říkám, že on je nejinteligentnější představitel té demo opozice. Tam on nemá sobě rovnýho. Je protřelej. Já ho znám od vlastně, ještě když dělal Baudišovi náměstka na ministerstvu obrany krátce po listopadu. A on by ve své době byl i sociálně cítící, nebyl vždycky zabejčený a snad není ani do dneška. Ale jednak si myslím, že toho má dost, že nechce být u průseru a že když vyšle tenhle signál, tak nemyslím si, že by mu to pomohlo v nějakých senátních volbách. Taky může být někdy opravdu člověk unavený. To je taky možné, ale uvidíme, on říká, že chce sjednotit tu pravici, takže z politiky nechce odejít, no uvidíme. Také oznámil, že už nepůjde do voleb Karel Schwarzenberg a u toho bych se vůbec nedivil, protože on už je přece jenom ve vysokém věku a navíc zdravotně na tom není špatné, ale zeptám se vás na jinou otázku. Myslíte si, pane docente, že TOP 09 zavedení té dámy Adamové Pekarové nebo Pekarové Adamové nebo jak si který jméno je první, nevím, že má vůbec šanci se do té sněmovny dostat, když ta dáma příliš intelektem neoplývá. Ne, no tak
hrobaři vypadají různě a ona teda podle mě jako tím hrobařem bude, jo. Takže ani to počítání těch posledních okrsků a hrasů ze zahraničí a podobně tentokrát nepomůže, jo. To jako, to já si myslím, že to, pokud se týká Schwarzenberga, ten zaperl jiným způsobem. On říkal, že vyhrál Zeman tím, že měl víc peněz v kampani. Hmm. To je tak uvažování. To vlastně se představitel demokratické opozice řekne, že demokracie znamená, že vyhrává, kdo má víc peněz. Tak je berme vážně tady tyhle ty figurky. Přesně tak. Tak teď mi píší lidé, aby i přes ten hluk jsme pokračovali, tady i s dotazy, protože tady píšou dotazy. Takže pane docente, my si dáme teď čtvrt hodinky přestávku a zůstaňte připojený. Já se pokusím, že mi tady zlobila hudba, tak jestli mi to vůbec půjde. A potom ve čtvrt na 9 se zase uslyšíme. Já za vám zase, ale nechte to zapnuté, protože ještě tam máme jedno téma. Nechám to zapnout. No. Doufám, že bude ještě střízlivý. Já jsem teda zatím všechno odmítl, ale oni sem chodí a dávají mě panáky, já je odmítám, tak jo? Řekněte, ale já budu jako... ještě to, veď to ještě vydrží hodinku. No. A pak to budeme teda pokračovat s tou jednou ještě jiným tématem. Protože a potom... nás poslouchají přímo fyzicky, jo, tady pár lidí kolem. Jo, vidíte to, tak jo, tak výborně. Ta teď ale mi píšu, abychom pokračovali i přes ten hluk, že to, teď je to dobré. Takže zůstaňte připojeni, já se vás tady stáhnu a zkusím, jestli bude fungovat ta muzika. Kdyby nevážení přátelé, okamžitě to přepneme na studio Kladno, který vám muziku pustí o přestávce a já to potom přeberu až ve čtvrt na 9. Tak, pane docente, ve čtvrt na 9 se těším na slyšenou. Taky se těším zatím. Zatím. Tak je po přestávce, já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? Slyšíme se a odešla část hostů, takže by mělo by to být lepší. Takže oni nám stejně, posluchači, psali, abychom vysílali, že je to zajímavé a že jim ten hluk tak nevadí, tak jsem velice rád. Já jsem se chtěl zeptat ještě na jednu otázku. Hluk by mělo být mít. Dobře. Ale protože tady máme hodně dotazů, tak pojedeme rovnou na ty dotazy. A vyvážení přátelé, můžete i telefonovat panu docentu Valenčíkovi přímo do vysílání na telefonní číslo, známé telefonní číslo Studia Beta 731 720 756. Ale jdeme rovnou na první otázku, kterou jsem tady dostal SMS-kou. Jen co to... Dobrý večer, pane Valenčíku. Zeptám se i vás, co si myslíte vedle nedůstojné manipulovaného takzvaného mariánského sloupu ke znovu instalování habsburské orlice na krásném Pražském hradu, která byla v roce 18 samozřejmě odstraněna. To si z nás katolíci fakt dělají prču a myslí si, že jim pak skočíme na špek. Tak co si o tom myslíte? Že... No, mě to taky mrzelo. Mě to taky mrzelo zejména, protože si myslím, že v téhle těžké době se nemají dělat kroky, které využívají momentální příležitost na úkor toho, že vnášejí do toho národa další dělení. Já otevřeně řeknu, že mě pan kardinál Duka, kterýho jinak si velmi vážím, už protože má názor stejný na, nebo to bych neměl ani říkat v tom etéru, že má velmi realistický názor na pontifikát současného papeže, na jeho misi, kterou tam hraje, a že v této, no nečekal jsem, že on se bude takhle angažovat v tom rozdělování národa, v té věci, která nemusela v tuto dobu zrovna být otevřena. Pro útěchu určitou je to znovu instalování kalicha na Tenském chrámu, jo, ten kalich je přece jenom určitým symbolem pojetí rovnosti i vztahu k pravdě v českém prostředí. Já bych ale spíš apeloval na to, abychom se nenechali hrou o symboly odvést od toho, co se děje dneska velmi aktuálně. Asi tak to bych odpověděl. Skoro oportunisticky, omlouvám se za to. On tady dotazující Petr z Dětka se ještě pokračuje, že se stvářili ze začátku jako Miliusové, včetně Duky, a teď vidíme, o co jim šlo.
to znamená, o tom, že pražské diecéze provařila nehorázný prachy z takzvaných restitucí ze dřiny a vydírání našich předků a je ve ztrátě stovek milionů, tak to ani nechce rozebírat. To se čekalo, špinavá hra, nic víc. Zdravím oba a děkuji za odpověď. No Petr, tak je to trošku přehnané, ale na to já jsem upozorňoval také, že jestli si někdo myslí, že ty prostředky z restitucí půjdou na zkvalitnění služeb církevních, tak to je dost naivní, ale že nepřispějí ani k zlepšení společenského nebo politického nebo vůbec pozičního postavení jednotlivých církví, zejména katolické církve, protože to je strašně nebezpečný. Kdybych chtěl někoho rozložit, tak tím, že mu dám takovýmto způsobem majetek a dojde k rozkladu vnitřníma bojama, morálnímu, vydíratelností zvenku, slétnutím se supu. Je to mimo katolické církve, jo, kteří na tom budou se snažit parazitovat. To je strašně nebezpečný a považuji to za způsob, určitý akt, který nebyl rozumný. Prostě. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane kapelé. U telefonu Petr z Podolí. Zdravím pana docenta a měl bych k počátku pořadu takový dotaz, kdy pan docent Valenčík říkal něco v tom smyslu, že ta SPD má tendenci utíkat z boje, že bychom měli více se snažit o to být účastní na tvorbě nástupnických organizací. A já tu otázku položím tak, že úvodem řeknu, že současné instituce evropské nejenže nepomáhají, ale i škodí. Takže nevidím důvod, aby se budovaly nějaké jiné, byť v jiném složení, ale že bychom si měli více vypěstovat a vychovat politickou elitu, která bude činit náš stát natolik samostatný a rozhodování schopným, že bude moct být komukoliv partnerem na této planetě. Já předem děkuji za odpověď, budu si ji poslechnout počítači, děkuji za hezký pořad a dejte mi prosím asi tak 6 vteřinek, než se tam dokutárím. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak já než odpovíte, tak bych jenom dodal... Spad ještě nejdeme, Petře, takže dobrý večer, Petře, ještě nás čeká, noc je dlouhá. Takhle, já teď to řeknu úplně natvrdo. Když vezmu Nerudu, když bude z nás každý z křemene, je celý národ z kvadru, když by každý nás měl inteligenci Einsteina, myslím z těch 10 milionů, kdyby jsme byli svorní, teďka nevím, jaký příměr, jak si to představoval Svatobluk s těma třema prutama, jak si myslel, že bylo, tak stejně by jsme v současné době nebyli schopni uhájit ani Těšínsko, když to řeknu takhle, když si na nás bude chtít někdo zmlsnout. Ten svět je velmi tvrdý a my potřebujeme spojence. A naopak, projevem naší vnitřní síly by mělo být to, že jsme ty spojence schopni získávat. Nejbližší spojenci jsou dneska Vyšegrad. Výsledky polských voleb k tomu nahráli. Já jsem řekl, v čem je tam ten otrávené sousto, ale teď je potřeba maximálně napnout síly, aby jsme nebyli sami. Ono je krásný padnout do posledního, ale je to taky dost nesmyslný. Otázka spojenectví je prostě na pořadu dne a hlavně my ty spojence získat můžeme, protože my jsme měli v tom austrijském prostoru vždycky dost velmi silné postavení. Já bych k tomu dodal jenom jednu věc, že já se domnívám stejně jako SPD, že současná Evropská unie je nereformovatelná a ona se sama od sebe nerozpadne. Oni mají dostatek pák na to, aby to drželi. Já spíš, pane docente, vidím to, co jste říkal v jednom z předešlých pořadů, vidím spolupráci, to, co prohlašovali i SPD, suverénních národních států na nějaké bázi v podstatě spolupráce, ale
suverénních států, ne to, co chce Evropská unie udělat z nás gubernie. A tady... Ano, ale my nejsme suverénní stát. Maďarsko není suverénní stát. Polsko a... není suverénní stát. A právě proto... Rakousko není suverénní stát. Právě... A k tomu se musíme dopracovat. A my musíme právě z tohoto hlediska požadovat tu emancipaci středounijního prostoru, který je diskriminován. Vždyť je přece lumpárna, že v zakládajících dokumentech Evropské unie, kdy se říká, na jaké tradice navazuje, není ani zmínka o multinacionálním, multináboženském a já nevím, multijazykovém celku, efektivně administrativně spravovaném z nejintenzivnější železniční sítí, a které bylo až potom na to pozdní vybočení starého pána garantem míru v Evropě, nejméně tedy za Metternicha, tak na to by měla Evropská unie navazovat. Tady to byl unikátní celek, který už tady v Evropě potom nikdy nebyl. A Evropská unie, která se ho snaží napodobovat, se dostala do takové krize, jaké se Rakousko-Uhersko nedostalo po celých svých 500 let. A právě já bych to dokončil. Já jsem přesvědčen, že Evropská unie je nereformovatelná, ona se nerozpadne sama od sebe, je potřeba, aby bylo nejlepší, kdyby celá V4 odešla a společně s Rakouskem, Slovinskem a Srbskem si založila nějaké jiné společenství evropské, něco podobného, co bylo původní EHS, a ne to, to šílenství, to vězení, které z toho udělala současná Evropská unie. Pane docente, já jsem přesvědčen, že současná Evropská unie se sama nerozpadne. Ta bude muset být rozpadnuta tím, proto taky se báli toho Brexitu. Víc, než si kdo dovede představit, ale první krok musí být to, že se budeme emancipovat, že budeme chtít rovný práva, jako teď myslím ten středounijní prostor. Vy jste ho tematizoval velmi přesně, jo? Teda ohraničil jako ale jako podrazí teďka naše spojence v rámci toho emancipačního prostoru nějakými kroky, které by říkali, my to uděláme sami, protože jsme tím národem těch kvádru nebo kádru, já už nevím. To by bylo velmi, velmi nerozumné. Prostě požadujme emancipaci středounijního prostoru a hlasme se k V4, otevřeme cestu k přidružení Rakouska. To považuji za největší zločin Sobotky, když byl předsedou vlády, že mu řekli z Bruselu, ne, Rakousko nesmí kontaktovat se s V4, on poslechl. Tak toto jsou ty kroky, které musíme dělat. A jak se bude vyvíjet situace, jak bude to praskat ve švech, jak se to bude vyvíjet, tak to uvidíme. Vezmeme ten příklad třeba financování těch průšvihů. Samozřejmě, že lumpárna se snažit vytvořit nějaký společný druh Evropské unie, aby eurobyrokrati měli ještě tady tuhle tu redistribuční moc. To je lumpárna prostě. Ale ta lumpárna je už předtím, to málo kdo si uvědomuje, ale myslím si, že 3/4, možná 4/5 rezerv bankovní naší České národní banky tvoří eura. No my prostě sterilizujeme eura a tím financujeme Evropskou unii i bez toho společného dluhu, protože ty eura už nikdy nedostaneme na trh, aby jsme si za ně něco koupili. A tím financujeme ty lumpárny, které Evropská unie dělá, když potápí Řecko a profit ekonomický z toho má Německo. Tak toto všechno je potřeba, aby přestalo. My se chováme a nejsme svobodným státem, například už přes ten bankovní systém, tak buďme realističtí, uvědomme si, jaké máme karty v rukou a s nimi hrajme. A rozhodně sami se nejsme schopni ubránit proti tomu z té snaze o naprosté zotročení těch jednotlivých členských států. Ale pokud se nezačneme bránit společně, tak nás dostanou opravdu do té Evropské unie, zruší nám v podstatě i to málo, co máme si suverenity, teď už teďka chtějí nám diktovat, jaké máme mít daně a všechno. Ne, ono se to rozpadá, to jako ty pokusy o to vytvářet nějakou efektivní politiku, tak jsou stále méně a méně účinné a
tím, že tam dali tu současnou euroreprezentaci, která inteligenčně je, já nevím, jak bych to nazval, o tom jsme mluvili minule, jo, když někdo řekne, my jsme udělali chyby, protože nejsme odborníci na danou problematiku. No, tak povinností politika je přece si najít odborníky, za to by on nesl zodpovědnost, jo, tak není o čem mluvit. Tak, čili ten... nestarejme se o rozpad Evropské unie, ten probíhá a ten je nezadržitelný. Hledejme, kdo nastoupí, jaké struktury potom. A jestliže tady máme zárodek takové struktury, kterou nám může kdokoliv závidět v Evropské unii, tak se o ní opřeme a dělejme všechno pro to, aby fungovala. A to je naše pozice. Tak tady jsem dostal dotaz pro Boha, co to znamená to mecheche v pozadní vysílání. Píše J. Střed. A pan J. Střed, nevím, jestli se jmenuje Střed, nebo jestli to je jenom zkratka, tak asi neposlouchal od začátku, protože já jsem upozorňoval, že pan doktor Valenčík je na dovolené na Slovensku a aby mohl vysílat tento pořad, tak je ve veřejné restauraci, protože tam je Wi-Fi, tam je připojení na Skype. Tak samozřejmě té restauraci není sám, tam je normální provoz a my jsme na to upozorňovali, takže kdyby býval pan posluchač poslouchal od začátku, tak by to věděl. Tak a jdeme na další dotaz. Jo, další dotaz na vás, pane docente. Pan Hamáček, já tady mám napsáno Al-Hamajda, nedávno prohlásil, že bude dělat všechno pro to, aby Česká republika přijala euro. Řekl, že Slovensko euro přijalo a je na tom hospodářsky mnohem líp, než jsme na tom my. Jak vidíte vy, co by ekonom, matematik, glosátor, jak vidíte vy v současné době eventuální přijímání eura? Rozhodně bych to v tuto dobu nedělal, ale budu mít jinou argumentaci než ostatní. Já už jsem řekl, že největším problémem z hlediska našeho vztahu k euru je, že ty peníze, které tiskne ze vzduchu centrální banka a které my financujeme, protože když se natisknou peníze ze vzduchu nebo z ničeho, to je jedno, jak to nazveme, a dají se do emise, tak my přicházíme o zhodnocování těch peněz, které máme. Ať už těch, které tečou v podobě výplat, tak už těch, které máme uloženy. No, čili když se natiskne, já nevím, 10 miliard korun a hodí se do oběhu, tak to zaplatíme my s nehodnocením svých korun. Já to nazývám emisně inflační daň. To je snad srozumitelné, že jo? A měli bychom z toho mít nějaký benefit. My z toho žádný benefit dneska nemáme, protože za ty peníze se nakoupí eura, ty se uloží v rezervách centrální banky a tam jsou na dosmrtí mrtví. Ty eura už nemůžeme dát ven, protože nám řeknou, když byste ty eura dávali ven a něco za ně kupovali, tak se posílí koruna a vy ekonomicky nebudete schopni nic vyvážet. Jo? Takhle nás drží takovýmhle obojkem pod krkem. Ano, to je jedna věc. A jinou věc. A ta druhá věc. Nakupme za ty peníze nikoli v eura, ale vládní dluhopisy, třeba těch 500 miliard, které jsou potřeba na ten koronavir, tak to dělají Spojené státy, proto tam všechny podniky dostávají 10x víc než naši. A ty dluhopisy nechejme vyhnít, odepíšme jako ztrátu ČNB, proč bychom je neodepsali, protože si je zaplatili občané, oni si ten dluh zaplatili touhle cestou veřejný. Není pravda, že to platí, budou platit budoucí generace, my to platíme ze své inflačně emisní daně. A toto prosaďme a budeme mít ekonomiku dostatečně silnou. To není otázka přijetí, nepřijetí eura. My jsme euro nepřijali a stejně nám rostou bankovní rezervy v eurech, což je okrádání našich obyvatel na krytí evropských. Ano, je to podvod. Podvod našich lidí, ano. A druhá věc, tvrdí, někteří ekonomové tvrdí, že právě těch 750 miliard půjčky Evropské unie, tak je právě kvůli tomu, aby se nalily tyhle ty půjčené peníze do států, které jsou na tom ekonomicky a díky tomu koronaviru ještě hůř na tom, že by mohli
uvažovat odejít z eurozóny. Ostatně dokonce i Itálie už o tom hovořila naprosto otevřeně, že tam jsou na tom velice špatně, takže uvažují i o tom, že by z eurozóny odešli a znova si vzali liru. A tak já se domnívám, že právě ta půjčka je kvůli tomu, aby tyhle ty státy nejvíc zadlužené, jsme hovořili Itálie, Řecko, Španělsko, Portugalsko, aby v té eurozóně zůstali, protože eurozóna a euro je nejvíce výhodné jen a jen pro Německo. A ptám se, jestli to tak je. Asi ano. Samozřejmě, že tím se nic nevyřeší. Ty přirozené tendence k odchodu budou, ale ty země, jako je Itálie, Španělsko, nemají možnost vytvořit dostatečný tlak jako právě země středounijního prostoru, které vždycky tu Evropu chránili před největším nebezpečím. Takže bych zase se vrátil k tomu středounijním prostoru. Pokud je o Itálii, tak její dluh je nesplatitelný a žije z milosti Německa vládnoucího Evropské unii. A tady tohle manévr jí prostě Itálii stejně nezachrání. Jo? To je jenom to, že může dočasně vést k tomu, že se bude lobovat za jednotlivé reprezentace v Itálii, které se stejně budou podle italského střihu měnit jako ponožky. No. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, otázka hostu. Ruská federace ohlásila 11.6. sériovou výrobu léku Aviflavir na léčbu COVID-19. Myslíte si, že Česká republika bude mít zájem? Děkuji za pořad. Prosím vás, jednu vteřinku. Nemusíte zvát tolik, jo, prosím. Teď jsem musel okřiknout, protože už tady jako trošku začali moc vyvádět. Už tam vyváděli hodně, ano. Můžete být trošinku, aspoň trošinku potišejc. Tak vyvádějte, dobře. Nic pokračuje. Nemůžou být, jo, potichu. No. Takže ještě jednou. Ruská federace ohlásila 11.6. sériovou výrobu léku Aviflavir na léčbu COVID-19. Myslíte, že Česká republika bude mít zájem o tento lék? Děkuji za pořad, píše posluchač Vojta. Ještě jednou prosím, jo, tady... že Ruská federace vyrobila 11. června, dala do sériové výroby lék Aviflavir na COVID-19. A jestli myslíte si, že to bude Česká republika od Ruské federace kupovat? Tam je spíš otázka, jakou to bude mít účinnost. Já spíš si myslím, že všechno to jsou léky jenom velmi mírně podpůrné, že ta logika nemocí je trošku jiná a zatím takové snění o tom léku. Není to prostě lék na bílou nemoc, tak jak kdysi napsal Čapek. Tak ono, fakt je ten, že něco jiného je lék na samotnou nemoc COVID-19 a druhá je vakcína. Podle paní doktorky Pekové se vakcína nepodaří vyrobit, a všechny ty eventuální vakcíny, na kterých se teď pracují, tak jsou podvod, protože toho viru je tolik kmenů, že nikdy nemůžou obsáhnout všechny a množí se, jako mění se strašně, mutuje strašně rychle. Paní doktorka Peková dokonce prohlásila tady v rádiu, že kdyby ji někdo nutil povinně vakcinovat se proti covidu. Ano, já si myslím, že tady má paní doktorka Peková svým způsobem pravdu. Je to dáno ještě něčím jiným. Jak už jsem řekl, většina těch nebezpečných nákaz jsou více nákazy. A tady by dokonce vakcína mohla sehrát velmi negativní roli. To znamená, mohlo by dojít k tomu, že by si to ta mutace, která dominuje v tom organismu člověka, která se chová poměrně šetrně, tak by si tu vakcínu vyhodnotila, jakože je ten organismus napadený tou odlišnou mutací a spustila by svoje divoké chování. Já jsem velmi skeptický, pokud se týká vakcíny konkrétně u tohoto koronaviru. Ano, ona říkala, že kdyby někdo nutil, takže radši emigruje. Protože ten největší problém, který tady je s tím umíráním těch mladších ročníků na ten covid,
je ta cytokinová bouře, to znamená bouřlivá reakce imunitního systému, která toho člověka v podstatě zabije. Takže já to říkám taky, já bych se nenechal očkovat vakcínou proti COVID-19 ani za zlatý prase. Ne, to nezabil by ho reakce imunitního systému, tady bych polemizoval. Jestliže platí ta teorie více nákazy, já jsem o ní stále více přesvědčen, tak vlastně ty viry, které by se chovaly, ty koronaviry, které by se chovaly šetrně k lidskému organismu, tak se přepnou do toho modu, kdy začnou spásat tu pastvinu co nejrychleji, jo? Snaží se obsadit ten replikační prostor a toho člověka může zabít. Nikoliv imunitní systém. Ale to, že ten koronavirus prostě díky vakcíně zdivočí, ne aby se nabudil imunitní systém a napadal koronavirus, ale protože ten koronavirus zdivočí a zničí toho člověka. Tak paní doktorka Peková nám to říkala takhle. Takže další otázku. Dobrý večer, pane Kapale a pane docente. Nemyslíte si, že těsné vítězství Dudy nepovede k nepokojům v Polsku? Zdraví Magda z Prahy. Myslím, že ne. Podívejte, ve většinové volbě to není zas tak těsné vítězství. To je poměrně velké vítězství a nemyslím si, že by to vedlo k nějakým nepokojům. Ono v podstatě je známo, že prezident Duda byl v té straně Právo a spravedlnost, vychází z toho. To znamená, že tady je v součinnosti vládnoucí strana ve státě a prezident. Takže, ale tady paní Magda myslela, jestli právě to těsné výsledky, protože to byly těsné výsledky, nebo to byl těsný výsledek, jestli ti liberálové, které představoval ten, já nevím, Čarnovský, nebo jak se jmenoval ten starosta Varšavy, tak jestli tam nebudou dělat brajgl, jak je to deska ve světě zvykem. Ale ano, to se pokusí, to máme u nás taky, to je ve všech státech. To je přece globální indoktrinace jednotlivých zemí, ale nikde, všimněte si, nikde se ty, kteří se snaží, nazveme to mimo parlamentní demokracii, čili využitím těch práv zhromážďování občanů, jít na změnu politického složení reprezentace jiným způsobem než přes volby, tak to máme ve všech zemích, ale ono je to ve skutečnosti strašně slabé. Teď se o něco podobného pokoušeli v Srbsku, taky to nedopadlo. To jsou takový ty sorosovštiny. To je vlastně takový Majdan, že jo, co si budeme povídat. Ano, to jsou v podstatě pokusy o Majdan. My to tady viděli taky. Že co tam dělají, oni tam snad něco bourají. Cože? Co tam něco bourají, to je strašný rachot. Tady jsou dva hosté, kteří schválně se to snaží sabotovat, no. Aha. Já zase půjdu jinam, jo, protože tady je to... Takže tady jsme zase u toho. Ti lidé chtějí ten pořad sabotovat. Tak vám děkuju teda, jo? Jo, takže to, co to je za úroveň lidí, že jo, pane docente? No nic. Slyšíme se pořád, zatím jo? Slyšíme, no. Já jenom říkám, co to je za úroveň lidí, kteří dělají schválně bordel, když vědí, že zpovídáte do rádia. Ale ne, oni jsou jenom opilí, to tady není. Tady předtím to byli dobrý, no. Takže já teďka nevím, o čem jsme hovořili, protože mi to vypadlo. Díky tomu strašnému hluku, ale zeptám se vás na jinou věc, teda pokud bychom se bavili o tom, mluvili jsme o tom Polsku, o těch Majdanech, oni totiž, ti Majdanisti, mají naprosto stejný scénář, povedlo se jim to na Ukrajině. Ukrajina je podle mého názoru ztracená, je to dneska nejchudší země Evropy, dokonce je chudší než Moldávie. A došlo to tak daleko, co říkáte tomu, že ukrajinská vláda souhlasila s prodejí své černozemě Spojeným státům. No tak byli k tomu dohnaní a možná to bylo od počátku v tom plánu. Čili využít Ukrajinu k fašizaci Evropy, k hnutí Evropy, k výsledku druhé světové války, k rehabilitaci německého nacionálního socialismu,
k tomu, aby se to všechno nakonec zafinancovalo sami z naprostého rozkradení Ukrajiny. A to všechno pod vlajkou ukrajinského nacionalismu, čili nacionalismus jako vztah národu, ale v tomto případě to byl vztah k výprodeji národa. Zeptám se vás teďka na otázku, to je tento téma, které jsem zapomněl v první hodině, ale ani na ně nebyl čas. Tady se psali někteří ekonomové, že výpadek v podstatě ekonomiky díky koronaviru se neprojevuje teď hned, ale že se bude projevovat později a dopadne na Českou republiku, teď mluvíme o České republice jenom, na Českou republiku dopadne v zimě a nejspíše to bude trvat do příštího roku, do jara, kdy bude největší krize. Myslíte si, že ti ekonomové, kteří tohleto razili, že měli pravdu nebo se mýlili a ta ekonomika se, řekl bych, rychlejší zvedne, že to ani nepocítíme. Už teď máme daleko větší počet nezaměstnaných, než jsme měli před tím virem. Já si myslím, že to nebude tak strašné už proto, že my jsme do té ekonomiky nasypali dost peněz, pravda je, ne všechny se dostanou tam, kam by měli, když je ve hře takováhle částka 500 miliard navíc, tak se z toho spousta dostane tam, kde ty peníze budou působit sterilně. Část se dostane i tím, že budou neadekvátně přiděleny, stejně zafungují a část tu ekonomiku pozvedne. Ta krize má vlastně dopad jediný, že došlo k poklesu agregátní poptávky, došlo k těmi restrikcemi, že lidé poptávají méně. Zdroje ekonomiky přece nebyly dotčeny. Čili my můžeme teďka stimulovat poptávku, aniž by nám hrozila inflace, aby jsme se dostali na stejnou produkční úroveň. A ty peníze klidně by, ty, které se na to dají, tak ty by klidně mohly být monetizovány tím způsobem, jak jsem říkal, prostě centrální banka nakoupí na sekundárním trhu dluhopisy a ty nechá prostě vyhnit, když si to platíme. Další dotaz, tady mám, dobrý večer, pánové. Dotaz na docenta Valenčíka. Myslíte si, když jste hovořili o tom nakupování dluhopisů a další věci, myslíte si, že bychom měli jít tou cestou, jako jde Čína a Rusko, které nakupuje ve velkém zlato? Já bych ještě dodal tady z redakce i Indie. My jsme o zlato přišli. Tak teď nám pan docent zase vypadl. Tak teď to vypadlo. On šel kus dál, protože tam dělali ty hosté schválně rámus, aby nemohl vysílat. Teď vypadáváte, pane docente, vypadáváte. Tam není signál. Není tam signál. Signál? Ano, teďka se vypadával. Jo. No, my nejsme ani Rusko, ani Čína. Samozřejmě, že se nemělo zlato prodávat a to zlato bude hrát velmi důležitou roli v další ekonomice, v dalším jeho ekonomiky. A neměli bychom ho v podstatě na místo těch nakupování nějakých dluhopisů nebo zbytečných eur, protože ty taky nakupujeme ty eura, které tam potom visejí a nemáme s nimi co dělat, neměli radši nakupovat to zlato, když se ho tak blbě zbavili? Teďka v současné době to zlato není úplně tím, to je karta velkých hráčů. Mm-hmm. Teďka jde o to, aby jsme si otevřeli cestu k tomu, aby když už musíme platit evropské dluhy, aby nám Evropská unie nebo Eurobanka nebo celý ten finanční systém povolil monetizovat část veřejného dluhu, tak jak to dělají silné země. Mm-hmm. To je, myslím, jako prvotní dneska. Tak. A máme tady telefonický dotaz. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se nádherně. Zdravím pana docenta Valenčíka, Pepa ze Severu. Dobrý večer. A chci se zeptat pana Valenčíka. COVID-19 v uvozovkách žije, ale více lidí umře na rakovinu než na COVID. A nevidím důvod, aby to bylo vyhlášeno jako pandémie. A z toho důvodu si myslím, že to je ekonomický záměr zničit svobodné národy v Evropě.
Dobrý, díky, děkuji, Pepo, ano. Děkuji taky. No. Naschledanou. To je, myslím, až moc takový stanovisko, který... takhle bych to neviděl. Takový záměr tam podle mě není. Takže já se vemu... Myslíte si teda, že... Samozřejmě ono takhle, ještě se vrátím k tomu. Pane docente, my jsme tady závisí na automobilovém průmyslu. A jak jsem se dočetl, tak auta se teď jsou v propadu. Dokonce některé ty automobilky už propouštějí docela masivně. Myslíte si, že ten automobilový průmysl, který táhne naši ekonomiku, protože jsme stát montoven, tak že by se ztrentil natolik, aby se ta ekonomika oživila? Protože já se obávám, že ten trend bude pokračovat, že budou lidi míň kupovat ty nová auta teď. No to já říkám, že to je ten problém na straně poptávky, který je potřeba povzbudit. Já si myslím, že to není zas tak úplně marné předpokládat, protože peníze mohou být, úspory domácnosti mohou být trošku nejisté a teďka prostě vybavit se předměty střednědobé spotřeby nebo dlouhodobější spotřeby je i forma úspor a není důvod, proč by lidé nekupovali auta, pokud na to mají. Dneska, jo, v čem je ten problém ekonomiky? Že když se něco děje v ekonomice, tak lidé zvýší sklon k úsporám, připravují se ještě na horší dobu. Ano. A teď je potřeba těm lidem vysvětlit, že připravit se na horší dobu je nakoupit předměty, které jim vydrží déle, které by stejně museli nakoupit. Že to znamená vybavení bytu, to znamená rekonstrukce bytu, rekonstrukce rekreačních objektů, pokud je vlastní, i nákup auta. To všechno jsou lépe uložené peníze, než když budu si slít někde v krabici od bod, anebo když je dám, nedej Bůh, do banky, kde budou ve velmi nejistých rukou. Mm-hmm. Tak máme tady další telefonát. Jak pozbuzení stávky. Dobrý večer, pane Kapale. A je to potřeba večer, pane Valenčík. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás zdravím a velice vás moc chválím. Vy jste tak hodnej, máte tak trpělivost, máte dovolenou a pěkně tady vy mluvíte. Všecko s vámi souhlasím a jdu vás jenom pochválit. Máte trpělivost, tam vám schválně dělají rambaj, tak já vás za to chválím, jste tak hodný, že jste opravdu trpělivý. Tak zdraví vás Irena, ano? Halo. Tak jo, Irenko, děkuji moc za pozbuzení. Děkuji taky za to, že jste tak trpělivý, za to vás chválím, jste moc hodný. A pan Kapal taky. Mějte trpělivost, nám to nevadí ten kraval. Tak zatím a dobrou přeji. Naschle. Naschle. Tak já se podívám na další dotaz. Hezký večer, pánové, co takhle vlastní finanční dům? Lid by přenesl své finance do něj za výhodnějších podmínek. Problém je Babiš. On je mezi mlýnskými kameny, píše Tom z Karlových Vár. To znamená... Podle mě na to nejsou v současné době dostatečně dobré podmínky. Zkušenost s kampeličkami není dobrá, ty byly rozkradeny a není situace jako v minulém století nebo před minulém století. Ostatně uvědomili si, že první svépomocná spotřební družstva byla taky rozkradena, ta chleborádová. Jo? Mm-hmm. To prostě jak jsou silnější hráči ve hře, tak to jsou nedostatečně stabilní struktury. Snad bych připomněl ten film slavný, jak on se jmenoval, Tajemství zlatého Budhy, jo, kde to je právě o těch chleborádových družstev a o tom, jak nakonec ten učitel, který je pověřen tím, aby vyšetřil, jak se tam došlo k té vraždě toho předáka, toho družstva, tak když to všechno zjistí, tak nakonec stačí větší peníze a celá pravda je koupena a celý případ je zahlazen. Tak tady jsme dostali milou SMSku. Zdravím vás, pane Kapale, a zdravím pana docenta s velkým poděkováním za vysílání v době dovolené. Píše Jan od Olomouce. Takže, pane docente, to je poděkování vám. Děkuju taky. Tak a tady... Dobrý večer, další otázka. K tomu zlatu. Za letošní rok šla cena zlata nahoru již asi o 23%. Zašantročené zlato státu prostřednictvím České národní banky
považují po Klausovu modelu privatizace, doplněné o tzv. Zhasnutí, za další obrovskou levárnu. Souhlasíte? A u těch automobilů, když se trh propadá, řeší to zdražováním, jak se snaží, ne, jak se to děje, opravdu nechápu. Jeví se to nelogické. Nebo se mýlím, píše Jirka z Pardubic. Jestli jste rozuměl v tom kraválu. Tam není ani kravál, ono spíš to mají výpadky, protože tady jsou v dolině, kde je špatný přenos, ale rozuměl jsem, no, pokud se týká zlata, tak my jsme měli na naší univerzitě diskuzi Jirku Rusnoka asi před 3 rokama, on se svatosvatě pod tlakem připomínek a dotazů zaklínal, že zvýší množství zlatých rezerv alespoň na 10%, abychom, jak říká, měli radost. Nemyslím, že ten slib dodržel, ale nemyslím také, že to je to, co je přímo nejdůležitější. Samozřejmě země, která nemá zlaté rezervy, se s ní lepší manipuluje, to se dá dělat. Já jsem ještě člověk, který si velmi dobře pamatuje, jak v roce 68 se lidé po prstincích skládali na zlatý poklad, ano, aby jsme si vybovali větší nezávislost. Ano, pamatuju taky na to. Stejně to nepomohlo. Nepomohlo. A to, dneska se prodali ty prostinky, což já považuji úplně za perverzní. Ale to řešení je, že budeme schopni hrát tu hru, která je schopna vnímat priority a bránit se proti tomu, co je největším ohrožením, hledat spojence a dělat ty kroky dopředu, které jsou průchodné. A tady se ještě Jirka od Pardubic psal, jestli je logické, že když se trh propadá, řešit to zdražováním, jak se to teď děje, takže je nelogické, že to nechápe. Co byste na tohle to řekl? No, že má naprostou pravdu, protože jestli se něco děje, tak ekonomika je stlačena poklesem agregátní poptávky, tu je potřeba stimulovat, to většinou vede k inflaci, ale ne, když se ta poptávka má dostat na původní úroveň. Čili když dochází k propadu v důsledku poklesu agregátní poptávky, tak by mělo dojít k poklesu cenové hladiny. A my až do vyrovnání cenové hladiny můžeme dělat expanzivní opatření. Teďka nám ceny ale rostou kvůli něčemu jinému, protože rostou firmám průměrné náklady a to je špatný. Tady je potřeba z téhle slepé cesty tu uličku vyvést a to znamená, nebojíme se prostě dotací do rozvoje ekonomiky. Tam nehrozí nebezpečí, že by s tím vznikly nějaké dlouhodobé problémy. On ten automobilní průmysl díky tomu novému nesmyslnému zelenému údělu, co prosazuje Evropská komise, bude stejně v problémech, protože oni chtějí nahradit spalovací motory těmi elektromotory a já to nevidím jako dobrou cestu. Zaprvé budou hodně drahý ty auta a oni taky už jsem slyšel názory z Evropské unie, že ty elektromobily budou hodně drahé, protože budou opět zboží pro horník 10 tisíc a nikoli pro běžnou potřebu. Takhle si to představuje Evropská unie. No samozřejmě, ale ona udělá ještě jednu věc, víte, ona to těm horním 10 000, myslím to obrazně, tak ona jim to zadotuje z peněz těch ostatních 90 000. Ano. Bohužel. Pane docente, já vám díky, že jste si na nás udělal časy při dovolené, i když teda ten přenos byl opravdu hodně rušený. Poslední informaci. Já taky moc děkuju, omlouvám se za to prostředí, ale tady bývá v tuto dobu klidně, teď jsme měli obrovský pech, že se tady sešly dvě společnosti, které se nechovaly úplně potichu. Jasně, jasně. Chci říct jednu věc. Zapište si do diáře, že sraz z rodiny Svobodného rádia a příznivců Svobodného rádia opět na velké dobré bude v sobotu, a teďka nevím, 12. září, zase odpoledne, a jste tam srdečně zván, pane docente. Jo, ale ono to zrovna koliduje s jednou akcí, o které asi nevíte.
12. září snad se má být litoměřický seminář. Ale ten je jenom dopoledne. Ten je do jedné hodiny. Já teďka nevím, jo? Pokusím se to nějak stihnout. A nejsem si jist, ale mám dojem, že zrovna to může kolidovat s tím litoměřickým seminářem. Ano, je to 12.9. je litoměřický seminář, ale ten končí, koukal se do programu Petr Hampl, který říkal, že tam přijede k nám taky o něco později, až skončí ten, seminář. No, tak to je výborný, jestli se dá stihnout obojí, tak to bude. Dá se to stihnout. Podáme čerstvé informace. Přesně tak, dá se to stihnout, protože my tam budeme minimálně do 7 do večera. Výborně, jo, tak takže, se těším moc. Takže se mi taky. Takže všem, kteří poslouchali, omlouvám se za podmínky a ti, co vydrželi, tak si zaslouží úctu a hodně hezky sní v noci, jo? Vám taky, ať se vám dovolená líbí a zdaří. No a snad příště, až se budeme slyšet, tak už budete hovořit z klidu buď své kanceláře na univerzitě, nebo z domova, že už tam bude klid. Ve svým pelišku, jo, jo. Ano, ano. Tak jo. Díky moc a pozdravujte paní. Tak jo, dobrou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se také omlouvám, ale protože, jak jste slyšeli pana docenta Valenčíka, tak tam obyčejně bývá klid a já si myslím, jestli to opravdu bylo děláno schválně, aby se rušil tenhle ten pořad, tak musíme pana docenta poděkovat mu za to, že na nás udělal časy o dovolené. Tak to by bylo ode mě dneska všechno. Pokud se nemýlím, tak zítra od 19 hodin tady bude docent, další docent, tentokrát Martin Konvička. Takže to je ode mě všechno, já se s vámi loučím a přeji klidný, pěkný poslech a potom dobrou noc. Dáme si písničku a po písničce dáme další pořady Svobodného rádia, jiné studio a já vám přeju příjemný poslech.